Stále více ruský mír nebo ruská válka? Bajvidlák 27. května 2024. Tak jsme se dozvěděli, že švýcarská mírová konference o Ukrajině bez účasti Ruska bude i bez účasti zemí globálního jihu a východu. Pozváno bylo 160 zemí, přijede jich prý 50. Ti ostatní tam možná vyšlou pozorovatele, protože je dobré, aby věděli, co se šustne. Ale nehodlají předstírat, že bez účasti Ruska a Číny se něco vyřeší. Obzvlášť v době, kdy se Číňan s Rusem veřejně objímají. Mírová konference zemí NATO vyřeší asi totéž, co konference o obnově Luhanské oblasti. Samozřejmě, jen když Ukrajina vyhraje, to dá rozum. Když prohraje, nestojí za to obnovovat ani Halič nebo Bukovinu. Takhle nějak to řekl Jens Stoltenberg. Teda snad leda, kdyby Halič a Voliň byla opět součástí Polska. To by se pak třeba nějaké ty evropské fondy použít dali. BlackRocku je jedno, komu nemusí platit daně z obdělávání ukrajinské černozemě. Nuny? Já jsem se tak zamyslel, jak by měl takový ukrajinský a západní mír vypadat. Rusové opustí okupované oblasti i Krym, Ukrajina vstoupí do NATO a EU a pak už bude s expanzí NATO směrem k ruským hranicím konec? A nebo ještě bude zapotřebí přijmout do NATO Gruzii, Kazachstán a další země? Ještě bude zapotřebí rozvrátit Bělorusko a dosadit tam tu Tichanovskou? Samozřejmě, že všechny ty země se rozhodnou dobrovolně. Stačí pár majdanů, trocha demonstrací a hlavně je zapotřebí zabránit přijetí zákonů proti zahraničním agentům. Stačí investovat do občanské společnosti pakatýlek 5 miliard dolarů a Ukrajina se dobrovolně rozhodla pro nepřátelství s Ruskem. Dobrovolně vyhnala legitimně zvoleného Janukoviče, dobrovolně střílela do lidových referend na východě Ukrajiny, dobrovolně si uzákonila podřadné postavení ruštiny. Všechno se stalo zcela dobrovolně. Sice se do toho míchaly různé pravé sektory, prapory Ajdaj a Azov, pochodňové průvody a velké portréty Štěpana Bandery. Ale to už západní ukrajinisté bez problému okecali. Granty jim totiž plynou ze stejných zdrojů, od kterých dostával peníze i někdejší komik Zelenský. Nikdy jsem neslyšel, co by museli Rusové udělat, aby to Západ uspokojilo. Tedy kromě rozpuštění sebe sama a rozparcelování na hodně malých zemiček. Rusko se 150 miliony obyvatel a s atomovými zbraněmi žádné místo v západních plánech nemá. Dokonce i maršál Petrla v době, kdy ještě mohl věřit v ukrajinské vítězství, rád dával k lepšímu mapy, které zobrazovaly různé okrojené ruské území. Když půjdeme dostatečně do minulosti, tak byl Smolensk vnitrozemské polské město a Petrohrad stojí na švédských parcelách. Stejně jako v USA nezbyl žádný indiánský stát, jen rezervace, což je jinak pojmenovaný koncentrák. Stejně tak nemá nic zůstat z Ruska. Západní mír znamená, že po Ukrajině dojde na další státy v blízkosti Ruska a vše se zopakuje v podmínkách, které budou pro Rusko ještě nevýhodnější. Rusové to vědí. Vědí to už 500 let. Proto jsou patřičně paranoidní. Jakékoliv medové řeči nakonec vždycky znamenaly vpád na ruské území. Rusové sice vždycky vyhráli, ale vždycky to bylo za cenu, kterou by nikdo jiný na světě nedokázal zaplatit. Proto také doma Putinovi nevyčítají, že zaútočil první. V posledních 200 letech vždycky hořely ruské vesnice a bojovalo se na jejich území. Jak by vypadal ruský mír? Před 10 roky by stačila neutrální Ukrajina a další pronájem sevastopolské základny. Rusové to požadovali a dlouho to tak bylo v pořádku i přes prozápadní vlády. Dokud nepřišel Majdan a vyhnání Janukoviče, bylo vše v pořádku. Před 3 roky by stačilo dodržování minských dohod. Krym a neutralita Ukrajiny. Ale minské dohody měly jen získat čas na vyzbrojení Ukrajiny, Merklová říkala. Před 2 roky by stačil Krym, zvláštní status Donbasu a neutralita Ukrajiny. Ale ne, bylo zapotřebí střílet na centrum Doněcku, bylo zapotřebí to hrotit a bylo zapotřebí už před válkou dodávat munici a naplnit obchody ukrajinskými vlaječkami pro správnou vítěznou náladu.
Před rokem by stačil Krym, posunutí hranic a neutralita Ukrajiny. Ale ne, bylo zapotřebí odmítnout mírovou dohodu z Istanbulu a mluvit o rabování praček, bojování pomocí polních lopatek a zničujících sankcích, které Rusko srazí na kolena. Teď už podle mě bude Rusko požadovat minimálně levý břeh Dněpru a neutralitu žalostného zbytku Ukrajiny. Za půl roku už v požadavcích budou i všechny ukrajinské přístavy u Černého moře. Ať si říká, kdo chce, co chce, ale za dva roky války Ukrajina dosáhla méně výhodných mírových podmínek, ale za to ztratila statisíce životů. Zároveň se začíná mluvit o tom, že všichni Ukrajinci, kteří teď nedostanou ukrajinský pas, protože uprchli a nechtějí se nechat poslat do masomlínku, by mohli od Putina dostat ruské doklady. Což by byl opravdu gól. Místo 100 000 ukrajinských uprchlíků bychom tu brzy mohli mít 100 000 Rusů. Obejde se to bez migrace, postačí jen administrativní úkon. Úplně vidím naše fact-checkery, jak si s takovým nadělením poradí. Včerejší sláva Ukrajinci budou zítra sláva Putinovci. Jen tak jedním razítkem na ambasádě. Ve volbách volte strany volající po míru na Ukrajině, jakémkoliv míru, protože bude mnohem výhodnější než mír za půl roku. Podmínky míru se nezlepšují, ale zhoršují a jednoho dne už to nebude mír, ale kapitulace. Volte strany míru, protože jednoho dne se musí ustanovit nějaký rovnovážný stav, který nebude brnkat na struny ruské paranoji. Jednoho dne musí skončit expanze NATO a musí se místo válčení začít obchodovat. Výhodně pro obě strany. Pokud se tak nestane, nakonec k těm jaderným zbraním dojde, protože dojde na velkou válku. Raději trapný mír než ozářené děti. Ukrajina dnes zasáhla další ruský radar včasné výstrahy. Zdá se, že se navyšují poslední sázky a karty se budou vykládat na stůl. Podle ruské jaderné doktríny by po zásahu těchto radarů měla následovat jaderná odpověď. Preventivně. Možná není náhoda, že Poláci, Sikorský, dneska začali hlásat, že v případě ruského jaderného útoku zničí Američané všechny ruské cíle na Ukrajině. Možná právě proto Xi Jinping objel Putina. Rusové jsou za vítězství ochotni zaplatit tolik, co si tady nikdo ani nedovede představit. Za dva roky válčení, za podpory $500 milionů a za krev 100 000 ukrajinských mužů jsme se od dodržování Minsku 2 dopracovali ke ztrátě východního břehu Dněpru. Zastavme to dřív, než bude cena ještě vyšší, nebo než to někdo dožene až do skutečné jaderné války.